Po spajku. Mě znervózní, měš. Co tě znervózní? Druhý! Já tě vyženu domů. Šimone, máš stát. Já se tady to kontrolovat. Takže. Otálka doma, dobře? Jo. Šimon byl druhý, jo? Jo. Šimon to má. Dobře. Nikolka to má třetí. Nikolka to má, dobře. Barča to má dobře, ale teď na koncích. Ale má to dobře. Tak, rozvazovat. A... Vybrali jste, no? Jo. Zračí smyčku. Cože? Takhle. Zračí smyčku. Nic, znova. Takže připraveni jste? Jo. Tak, zkracovačku. Jsem tam dal ty uzla. A já jsem to vyhodila, ale dřív, ty 5 minut pomůžu. Tak mi nechte, že mi, no. A tady já bych to jenom. Ty s tím tak přiskne, se ti to rozmáhá.